Momentálně se nacházíme v obci Hrušovany u Brna. Pouhých pár minut odsaď jsou Žilochovice a do centra Brna se dostanete za 20 minut. Prodávám tady byt 3+1, na který se teďka společně půjdeme podívat. Pokud se vám tento byt líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.